Chrámy stvořitele mívají dobře ukrytá tajemství. To místní může být odhaleno ve chvíli, kdy mezi zvláštním způsobem zabitými akolity družina nachází živého svědka. Sledujete 8. epizodu kampaně Nový nepřítel. Začneme tím, kdo jsi. Já tady dělám akolitu panu Viktorianovi. A kde je Viktorian teď? No, oni ho nevím, odnesli asi, bojovalo se tady a pak zmizel, pak tady se ptali a je pryč. Začni od začátku, co se tady stalo? No, my jsme tady dneska normálně, že jo, léčili lidi, prostě psali věci, já jsem leštil z ty stojany, sochy a... Najednou někdy kolem poledního jako se ozvaly rány a dovnitř vešli lidé, jo, v čele s nějakou paní a prostě začali nás zabíjet a my jsme se stáli tady do krypty dolů a pak přišel on. Kdo? Ten, co udělal to s tím tělem tam. Co byl zač? Já nevím, ale vypadal jinak, měl na sobě nějaký černý věc, já jsem to pak moc neviděl, protože jsem se schoval tady, protože mě nic jiného nenapadlo. Pan Viktorian tady jako se s ním bojoval, jo, používal, já neumím, oni umějí používat moc stvořitele, on si ho vyvolil stvořitel, pana Viktoriana. To víte, vy jste taky rád, že to taky děláte. A on ale přemohl. On jakoby úplně zatlačil celou jeho moc. On sám přemohl Viktoriana? Ano, on úplně potlačil celou jeho moc stvořitele a úplně ho zparalizoval a pak ho prostě omráčil a pak se začal ptát těch vedle. Odnesl si listiny Velhlase? Všechny jsou pryč? Nevím, ale on asi ne. Jak to, že ne? Oni byli jakoby dvě skupiny, no, já nevím, hádali se i trochu. Byl tady tamten, co porazil Viktorian a pak tady byli ti lidé. A co to normální lidé, akorát, že jejich pohledy byly úplně zastřené a hledali tady právě ty listiny a pak si je vzali a někam odcházeli. A oni jsou ještě tady, ale já jsem je slyšel tam nahoře. Oni tady mlátili a chtěli se sem dostat znovu, ale já nechápu proč. Takže oni už byli jednou dole a teď se chtějí dostat znovu dolů? No, asi ne. Podle mě jenom... Ono to bylo takový složitější. Oni říkali i něco o vás. A když se ptal, on se jich ptal a říkal, že když mu odpovědí na jeho otázky, takže je nechá žít. Lhal jim. Evidentně. On mu to řekl všechno, on na něj něco použil a pak se ptal a on říkal jména a říkal, kde je najde. A pak se tady bavili o listinách a ta žena, ale ona měla takový zvláštní hlas. Jo, ona. Žena? Ta šata s těma zastřenýma očima. Ona měla zastřené oči? Taky. No. A pak ona něco říkala jemu, že potřebuje ty listiny a on jakože na to nemá čas a že jede jako dál. Kam? Kam dál? Někam asi, nevím, za těma jménama, co mu říkali. A ten v tom černém měl zastřené oči? Já jsem ho neviděl. On jenom vstoupil a já už jsem se schovával. A pak jsem jenom cítil, jak ta moc stvořitele, která tady byla dole, tak mizí. A úplně potlačil jeho moc, on prostě přišel a najednou já jsem cítil sílu stvořitele, jak pomalu odchází z mého srdce. Je to jako když spíte v zateplené místnosti, otevřete okno a ta teplota postupně odchází a začíná být větší chlad. A ten se vám zarývá do kůže a potom vás svírá a vy zůstanete úplně prázdní. Já nevím, jak se to stalo. A pak jsem ho začal právě ptát. A mluvili o vás, říkali Kirael. A na co se přesně ptal? Na jména, kde jste? Kde jsou všichni, co vládnou moci stvořitele? Že na něho se ptal, ne na nás.
Ano, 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 na ní. A pan Viktorien mu říkal, že vy jste silný, že se ho bát nebudete. A on říká, že to právě kvůli vám je tady. Říká, že právě kvůli tomu, co jste udělal, takže jsem mohl přijet. Je to pravda? Vy jste se prý řekl stvořitele? Je to složitější. On říkal, že jste ho zabil, že jste zabil část tvořitele, proto on sem přijel. A proto jsou tady prý i ty těla. Prý se dostali přes tu řeku a on tady s nimi může být a proto nás chce a aby tady, chápete? On lhal, že lhal, řekněte mi, že lhal. Vy jste zabil stvořitele? Nezabil, ale... Všechno ztracené. Stvořitel je stále s námi, cítíš jeho přítomnost. Právě, že jsem přestal. Jak jsem přišel... Bylo to jako jiný pocit, jako stvořitel, akorát, že od někoho jiného a ten úplně potlačil stvořitele. Stvořitel je stále tady. Jako kdyby sem přišla samotná bouře. Do toho chrámu. Jo. Chápete? Jako kdyby místo světla přišel mrak. Jako kdyby zastřel slunce a místo paprsků dopadaly kapky. Byl to úplně stejný pocit, jenom to ve mně nedělalo teplo, ale mokro. A cítil zimu a takový ten divný smrad po vzduchu těsně předtím, než uhodí blesk. Víš, co myslím? Ano, ale ne, takhle to úplně nefunguje, ale uvnitř ano. Ta žena, jak vypadala? Měla tmavé vlasy a měla takové ty zastřené oči a trochu strhaný obličej, jako kdyby už dlouho cestovala. A bylo jich tady asi... čest dole a ona mu právě říkala, že potřebuje ty listiny a on, že na to nemá čas, že ho to nezajímá teďko. A ona, že je teda dopraví sama, přes řeku, zpátky. Ty víš, kdo se je, ten v tom černém? Ten v tom černém? No, který po tobě jde? To nemám představu, o koho jde. Víme, že osud před nás podstavil Maedras, to už jsme řešili. Že byl přišlišník? Jestli to není žena, nějaký další pocit bouře. Její pohůnek. Ale zastřené oči? Zastřené oči nezní jako ona, ale pocit bouře mi ji trošku připomíná. Ale tak to může být prostě nějaká, ale tak to asi nebude moc důležitá, když zastřený oči mají všichni tady ty lidi. Jde mi spíš od toho chlápka v tom černým. Který po tobě jde? A který odnesl listiny. Ne, ty listiny odnesli oni právě. Oni říkali, že se musí vrátit zpátky, kde se... On říkal, že na listiny nemá náladu, teď nemá čas, nemá nic. Já jsem neposlouchal. Říkal, že půjde pokračovat dál. Jakmile odnesou listiny zpátky do zámostí, znova zaútočí na město, aby odvrátili pozornost. Vy víte, kdo to je? Vy jste se s nima už potkal? Setkali jsme se s nima v zámostí. Přepadli to město včera. Takže stvořitel je opravdu pryč? Stvořitel není pryč. Tak jak mohli přepadnout město? Jeho moc asi slábne. Musíme si poradit sami. Takže měl pravdu. Vy jste... Stvořitel není mrtvý. Nedá se zabít. Nevěř báchorkám. No, každopádně, pokud oni odešli a my musíme zastavit předtím, než dojdu do města, protože zautočí znova. Toho borca s těma, co tady tomu šéfoval asi, tak to bude muset řešit později, který chce asi dostat i tebe. Teď musím vyřešit ty, co nesou ty listiny do toho... Nesou listiny zpátky a nejspíš unesli i Viktoriena. Jestli ho odnesou... Je možné, že potřebují jeho krev k něčemu. Moje krev a tvoje krev byla potřeba k vyslýchání toho nakaženého. Jste musel taky dávat krev, ty blaho. Jen Bůh ví, co může udělat z jeho krví. Z nějakého důvodu ho tam nesou. A to přece nejsou nemrtví, ne? Teď ty vypadají jinak, ty jsou seschlí a nemají a kosti. Něco je jinak, ale přišli z jeho. Je to nějaký prokletí. Takže je to, co jsme se učili, to, co nám pan Viktorien říkal? Hodně daleko z jihu. Jmenuje se Viktorien, že? Mm-hmm. Ano, řekl jsem to správně. Jsem pyšný, že jsi to zapamatoval. Já jsem tady krátce totiž. Já jsem byl naverbovaný před půl rokem. Mm. Abych to... No. To mě strašně zajímá zrovna. Co bys nám ještě mohl říct? Víš směr, kudy odešli? Víš vůbec něco, co by nám mohlo pomoct? No já nevím, tak jak, ale jak to, že jsou tady? Co tam ty zvuky ozývaly. Co když jsou ještě... Oni říkali, že se musí vrátit do města, no. Že to potřebují. Co byli nahoře, už nejsou nahoře. Ale nebo jsou, ale už nevěděli. Vy jste všechny zabili? Pár. Uh-huh. Otázka je, co tady stále pohledávají. No proč co víc zpátky do té hrobky? Ale my nemáme čas řešit to, proč co víc zpátky do té hrobky. My musíme zastavit ty, co nesou ty listiny. Pokud tomu dobře rozumím.
protože pokud se dostanou k tomu městu, ty nemrtví zase zaútočí. Přesně tak. A ta garda nedá. Tam je možnost to, že to město ztratí, takže... Evidentně tam mají takovou tu svoji hloupou radní, která prostě se nehodlá přizpůsobit podmínka. Nejspíš si nechává všechny vojáky jako osobní stráž. No, na místo toho, aby byli na místě, kde jsou potřeba. A úřadové, ty nesnáším, ty jsou vždycky jak nalískanec. Můj otec byl stejný. Otázka je, co teďka budeme dělat. Vrátíme se zpátky do města, pokusíme se je dohnat, získat zpátky listiny. Připravíme obranu města. Ano, to není tak dlouho, to... A my tady máme stáje. A oni šli pěšky, ne? No, to já nevím. Tak oni asi, ty koně by se jich báli. Za mě. Stáje, říkáš? No, jo, ano. Tam jak bývají koně. Umíte jezdit na koně, pánové? Jak nic? Jasný. Ukážete mi jak? Počkej. Přivážím. Dobře, hele, tak jo, Borgaš, uděláme mu rychlo kurz. Ale možná se ti to nebude líbit. Myslíš, to jsou přesně stáje? Jo, přivážím. Já vás tam zavedu. Jdeme. No, jdeme, no. Ale my jdeme první. Drž se za náma. No, já půjdu první, protože jestli tam ještě nějací jsou, tak tady, jestli jich tam málo, tak to už vyjde. Když vyjdeme a co s tím hnusem, co je tam v té vedlejší místnosti? Já musím tam sekeru a k němu přejdu a mu useknu hlavu. Ten druhý nemá ten obojek, že? OK. Prostě... A si vezmu ten obojek asi. Sekáš hlavu. Kdy to? Hele, ve chvíli sekneš, tak máš pocit, že ta hlava drží dost pevně a že drží magickým způsobem. To znamená, budeš muset obětovat životy, pokud chceš. Ty? Jinak se to odrazí jak od kamene. Je to potřeba na 5. Prosím? Je potřeba 5. OK. 5. Jo, vidíte, jak se Borgaš rozpřehuje, jak ta jeho sekera začíná svítat. A jakmile se to přiblíží k té hlavě, kde ten obojek, tak jak kdyby prostě zpomalil. Vidíte, jak pomalu ta sekera prosekává tu kůži. Není to o tom, jo, ona není, že by nebyla ostrá nebo tohle, opravdu to zpomalený efekt, prostě jemu se znajdu zpomalej ruce, ta sekera prochází pomalu kůži. Tam bariéra prostě. A vidíte, že ho to zdržuje a že opravdu i on viditelně slábne, jak mu naskakovaly prostě vrásky. Pak to dodělá, ta hlava spadne, ten nákrčník zarachotí, ta hlava se odkulí a začneš popadat dech. A to všechno, co se mu bylo na kůži, zná, jak vrásky, tak, že jo, tak to strhání, tak postupně mizí. Tak jsem zase zpátky. Ale jsi v pořádku, brachu. Jo. To bude za chvilku dobré. Aspoň teď nalezne klid. Co to bylo? Propadená magie. To nevím. Prokletá. A vy víte, co v těch listinách je? Něco má důležité. Nějaká tušení, ale nebudeme předbíhat. My hlavně potřebujeme jet. Na nás nečekají nahoře. A tak ať čekají, to zvládne. Ale vzal jsi ten obojek. Jo, já mám. Tak, vycházíte nahoru. Dole pod poschodím je páka. To znamená, není těžký zmáčknout, to ví každý. Ono se zapáhne spíš asi. Stačí hodit jedna. A zkus to. Dobrý, 8. Každopádně zaberete, že ten oltář se začne zvedat. A vy začnete vystupovat nahoru. Na chvíli uděláte 4 kroky, tak... Kdo je první? Já. Dobrý, tak to se mi povedlo, teda tobě, díky tomu jsem udělal jako debil. Uslyšíš svist, jako když někdo stiskne spoušť, okamžitě se skrčíš, okamžitě instinktivně. A přímo nad hlavou, možná je to, že mířili vejš, co jenom seš trpaslík, tak ti přímo nad hlavou prosviští šipka, která zaduní o ten kámen a spadne tam někam dolů po schodech. Vidíte, jak kolem vás prostě propadá. OK, tak se! Nejde nahoru ještě. Insky. Čtyři. Tři. Sedm. Tak Ruprecht. Fajn. Já mám tu nabitou kuši. Tak udělám hop-hop před... Popaletím. Před Borgaše. Takhle jako vytáhnu ten štít. A jako... Tam by asi předpokládám nějaká jako rovina, že jo? Je to ze spoda nahoru, že? Takže ten rovina stíl. Oltář, ne? Vy vlastně jste vyšoupli ten oltář a ten prostor vlastně zatím pak je... Tý špelunce vzadu. Jasně, tak já si tak jako vytáhnu si ten štít a tak jako se tam podívám tou a zkusím vytáhnu štít a tu kuši a zkusím tam najít nějakého nepřítele, nebo prostě jako podívat se tam, co tam vidím. Je tam tma. Jasně. Bohužel tak jako je. Takže jediný vlastně, kdo vidí, tak je Borgaš. A nicméně, hoď si na postřech jenom rychle. Jasně, tak postřeháček, pojďme. Šup, 7.
Ale všimneš si, jakoby tam vlastně totiž svítí, že jo, skrz ty vitráže, jsem říkal, že tam svítí nějaký měsíční stůl, takže tam vlastně není úplně. Všimneš si prostě dvou stín, stojí asi před tou hrobkou, no před tím oltářem a asi tam opravdu míří. Pošlu tam na divoko prostě. Pošli, tak tím pádem útoč. Ok. Na divoko. Tak jako bez míření prostě, má nějak... Jasně, pšiu, no jen. 9. Ale, jak říkám, vyšlo se štítem, podíváš se tam lehce, zkusíš tam poslat, někam to tam zapadne, nemáš úplně pocit, jestli se strefil nebo ne. Jasně. Každopádně schováváš se, ale viděl jsi tam hrozně dva. Jo. Jsou tam dva! Aspoň co jsem viděl! To zvládneme. Jsem jako zatím. Jo, Borger, že jo? Ne, tak prostě. Já když vidím šipku, tak zavolám. My nejsme nemrtví, my jsme všichni živí. A udělám pár kroků po schodech a podívám se, jakoby, jak on tam je s tím štítem, tak se tak jako kouknu. Opatrně! Šipky? Oni na nás ještě někde stříleli. To neznamená, že to nemůže umět. Ale tak pokus. Ale vykoukneš a taky vidíš tam dva stíny, jak mají připravený kuše. Malý. Začneš mávat. Aby viděli, kam střílet. Rozumím. To se nestalo? Zatím ne. No, oni ještě nejeli. Aha. Zatím vypadají velice netečně. Stojí. Než. Já vylezu normálně ven před ten oltář se sekerou nahoře a... Nestřílejte. Jako, vy jste to vzali jako hodně, ale já jsem si takhle, já si to jako myslím, ale já nevím, jestli to je pravda. Vy jste byli jeden, druhý a já jsem šel za tebou, takže... Dobře, takže vlastně Ruprecht tam stojí vlastně ve dveřích se štítem, ten jakoby kouká přes něj, nestřílejte a ty vlastně obejdeš a vylezeš před ten oltář. Tak v tu chvíli... To blástí! Tu chvíli vidíš, jak on vyšel, zved tu sekeru a teď takhle ze stran toho oltáře vidíš, jak vybíhají další dva, normálně přibějí a skáčou, mají zahnutý tesáky a jdou přímo po tobě a ty vlastně s tou kušinou mají použít. A jenom prostě. Sám si o to řekl. Já jsem ti říkal, že nevím, vole. Takže můžeš kryt aktivní obranou jeden. Jo? To máš dobré. No. První je za 11. 11. Pak? Takže to si, hele, ta první vystřelí, takže se okamžitě zase skrčíš, ups, a ta druhá letí za 7. Už neházíš. Škoda. Máš jen pasivní. Máš 5, takže to máš za 2, a v tu chvíli tam ze zboku prostě vyskakují s těma tesákama a jdou ti přímo na obliče. Jeden se netrefil a druhý taky ne. Ne, jeden je za 6 vlastně, ten druhý, takže to máš za 1. Je to za 2. Tak, každopádně teď hraje Ruprecht. Jasný, takže tam jsou dva borci, ne? Takhle jako u něho. Dva vidíš před sebou a dva teď na ně dráží ze strany. Jasně, hele, já mám tam to, že jo, dva jdou tu, tak já prostě potom, hnedka potom prvním a jdu do něho bodat. A hele, můj první útok jsou dva útoky, takže nic zatím. Využívám své rozvážnosti a zasoustředím se na ten jako útok, chci ho prostě jako tím jedním bodem, případně dvěma bodama prostě vyřadit, jako šup šup. Takže to máme 13, pojďme 15, první, a druhej je 14. Vyskočíš s tím rapírem, s tím štítem, vidíš, že on jakoby bodal do Borgaše, tam to vydržela zbroj v tuhle chvíli. Ty se ho snažíš odrazit štítem, že ho bodnout na to místo. Ten bod, který děláš, tak není tak efektivní. Vidíš, že on je docela rychlej, že ho skloní. A ty pak využiješ svojí hybnosti a jdeš mu hranou štítu přímo jakoby na krk. Skoro víš, že on se tam... Jako odpadne, ne? To se zakrýslo, ne. Zhroutí? Ano, máš pravdu. Jakoby... Zhroutí? Zhroutí? Nevím. Zhroutí. Zarazíš mu ohryzek a on jde dolů, že jo, a kácí se na zem. Zase nevydává jedinou lásku. OK, diplomacie selhala. Takže když to vidím, tak vykročím taky ven a toho jednoho, co utočil tesákem, tak ho naberu holí. 11 plus 1. Ohneš se po něm holí, on se snaží skrčit. Takhle se tam musí strčit ruce, protože bohužel jako nic dalšího nestihnul. A odmrštíš ho stranou, on musí couvnout, ale ještě stojí. Pořád. No, jako, on musel vložně couvnout, takhle ten tesák mu čohá z té ruky a vyčkává na další útok. Stůj. Jedeš ty. Jo. Počkej, já jsem trifil ho teda. Jo. A on spadl? Ne. Couvl a ještě stojí.
A je teda někde vedle mě? Jo, no, je vedle tebe. Tak je, já bych chtěl udělat to, že ho zkusím, je ochromený? Spíš stojí a je připravený se nějak bránit. Ok, tak já bych udělal věc, že vlastně jak mám sekeru, on stojí vedle mě, tak já bych udělal to, že vlastně, že ho chytnu, začnu tlačit před sebou a jako běží k těm dvou, co střílej. Jako štít, jo? No jo, jasně. On teda byl z boku. No tak já. Jasně, hele, zkus to takhle. Jak to zkusím? Tak zkus tu atletiku svoji ze známou a já se pozřím. Jedna teďka. 10. To je hezký, no, nicméně ty jak k němu skočíš, tak on začne roztahovat ruce, začne ti bránit. Mm-hmm. Znamená, ty ho v tuhle chvíli chytneš, ale nedokážeš s ním ještě hnout. Ale držíš ho, on nebude moc útočit, nicméně zatím se ti nepovedlo ho strhnout. Strháváš ho, ale ne přímo zatím k ním do cesty. Okay. To má, oni na to budou mít volnej. Což je dobře, protože teď jedou. Přesně tak. Jo, to spojilo. Tak, všimáš si, že ten jeden s tou kuší, tak si uši nenabíjí. A vidíš, že začíná utíkat směrem k těm dveřím dozadu. Tam, odkud jste původně přišli vy. Uh-huh. Ten druhej se mu stoupne do cesty a jde ti na obličej. Už na obličej, ty vole, co nečo, ty vole. Já se nemůžu bránit. Nemůžeš, 10. 10, pěkné. Takže mínus těch 5, takže za 5. Tak, jede Ruprecht. Ok, já chci vyběhnout přímo na toho borca s tou kuší. Využít prostě, udělám krok dva, spálím nějaký adrenalin, prostě přeskočím, chci přeskočit ty lavice, prostě se štítem a prostě dá do toho co nejvíc z té rychlosti a načáž ho varo, prostě a prostě tím štítem do něho. Tak vyskakuj, pojď. Jedu, chceš nějakou atletiku, akrobaci nebo něco? No asi akrobaci, jestli máš. Jasně mám, dobře. Akrobacia, to je tady, máme tam 9. Dobře, tak máš plus 3 k útoku. Ok, a prostě charge na něho plnou silou, no, prostě tím štítem. Ale jakoby vyskočíš, dobře tam nejdeš mít dobrý místo, hezky se od toho odrazíš, to znamená získáš tu hybnost navíc. On jak má jenom kuši, tak nemá ti čím odtlačit, trefíš ho a teď teda plus 3 k útok. Jasně, 3. 6, normálně jako bych útočil rapidem. Yes, jo. Ale plus 3 a požijeme tu hybnost prostě. Tak ty ten rapid taky používáš, že jo, a jdeš ještě jasně, zároveň. Okay, to může být sekvence, že jo, ve který toho třeba nabodneš a pak obudneš, takže jak si to? Dobře. Ale to nevadí, jakože je to i tak dost. Je to 17. Se vším všudy. To stačí. Opravdu jakoby vyskočíš si, natlačíš ho, bodneš, ostrčíš, bodneš a máš jakoby volný pole i zároveň. A on tam odpadává, trčí z něj krev a že opadá tam. Kirel. Jak já vidím toho jednoho, co utíká a vlastně proběhl těma dveřma, je u nás, hádám, docela daleko už. Může to být třeba 10 metrů. To není zase tak daleko, dobře. To jsem si myslel, že je horší. Tak načrtnu ve vzduchu jednu runu světla a jenom zašeptám světlo. Spál ho na popel! A pošlu tam kopí pravého světla. Na sto sáhu objeví se prostě krásný dlouhý paprsek světla a jen to tak projede vším. A má to za... Má to za 3. Jirel začne mávat rukama a přesně tohle to řekne. Ten kužel se vyrazí takhle mezi váma, ty ho vidíš taky, jak mi prostě proletí přes záda, ale to nic nedělá. Míří ke dveřím, tam ho vezme toho co utíká, tak ho vezme přes záda, ten chytne v obrovském kuželu světla. Máš pocit, že tohle je pravá víra stvořitele. A ve chvíli, kdy ten kužel zhasne, tak ten týpek odběží ven. A ozývá se z vrchu. Chceš ode mě pomoct? Nechceš mě zabít. Tady je čisto, jak jste na tom? Burgaš. Já nemám čisto. Právíš Burgaši. Jo, já ho mám v ruce, že? No, máš to. Tak s ním jim nozem. Dobře. Tak atletikou, sílou. Si půjdu vyměnit kostky zase. To 10. No, 10? Mm. Ale okay. On se nebrání. Ne. Hele, dostaneš ho na zem. Držíš ho, on se teda zmítá, ale není mrtvý ještě teda. To je bohužel to, co se hodilo, no, ale držíš ho, on tam, ty ho máš k ničemu, není dostatečně silný, nebo nehodil jsem si to, takže ho držíš, ale stále žije. Tam už nikdo nezůstává, že jo, vlastně. Ten utíká. Máš šedé oči? Jo. Jinak teda on se ti bude snažit vykroutit, ale nemá šanci. Má ty ho teď držíš, ten jeden utíká pryč. Co chcete kdo dělat? Běžím za tím borcem. Evidentně jako
oni jsou v klidu, nebo jsou tam dva na jednoho, typej někam zdrhal, já prostě zkusím namaxovat prostě pety, co to bude. Jo, taky poběžím za ním, nechám tam samotného. Ty teda budeš zatím pacifikovat tohle. Tak musím, no, tak nemůžu. No jasně. Vyběhneš ven, vidíš jeho záda. Mm-hmm. A chvíli, kdy vyběhneš z těch dveří, tak takhle z boku. Oje. Na tebe někdo skočí. Jasně. Nemáš moc čas reagovat, vidíš se zablesnout tesák, má tě chytne za rameno, jde ti na krk, to už vidíš mrtvýho. Ta čepel mu letí na krk a v poslední okamžik se zastaví. A se nepodívá. Ruprechte. Zahodí tě a utíká pryč. Matný oči. Co to sakra do prdele? Nabím kuši. Nemám čas prostě jako přemýšlet. Ty to jsi přesně viděl. Teď jsi to i dokonce slyšel. Proto to bylo jako takto. Ruprechte. Nabím kuši, je tam asi, jak tma, je tma, měsíc. No, ale měsíc svítí, takže vidíš na oba zatím. Na oba, zkusím zamířit toho vzdálenějšího. Toho s tou kuší, dobrá. Tak jako, si prostě doma, si zakleknu. Střelit. Dobrá, hoď si, ale já myslím, že tam se řešit. On už dostal za 4 nebo za 3 od toho. 11. Dobrý, hele, dostane to takhle pod žebra, dostane to do páteře, kam se to zakousne, to znamená tam, to se prohne v zádech, spadne na zem. Kuše od něj odletí. Doženu toho posledního s tesákem. Asi jo. Pokusím a hned ze zadu napálím, prostě. Nechci ho nechat běhnout z nějakého důvodu. Teď? Really? 20. Ale dobrá, doženeš ho u rohu. Tak on už zabíhá za roh, měl před tebou náskok, ale vidíš, že se otáčí a se na tebe čekal stejně jako na Ruprechta, ale tebe asi se snaží vyřadit rychleji. Znamená na tebe zautočí, ale ty s tou svojí, vykreješ to a okamžitě mu ji tam vrátíš zpátky, on se rozplácne o zem, spadne na zem. A ještě mu tam pošlu jednu na zemi. Jasně, ty ho dorazíš, hele, vlastně rozkřátneš mu tam krk a hotovo. Ty jsi tam vlastně osamělej teďko, zvenku slyšíš křik, jejich hlasy a pak je ticho. Já spím. To se ti pohodí. Hurá za druhý den. Každopádně Mervy o tom z toho vykukuje. Vy jste je zabili všechny. Vy jste fakt dobrý. Říká si to o nás. Ale proti tamtomu byste šanci neměli. To je možné, ale ty se běž někam schovat a já potřebuji ty koně. No, napřed se schovat, napřed mi dej koně a pak... No tak pojďte za mnou, pojďte, jdeme. Já zapískám. Můžeš zapískat? Ne. Zapískám a... Ale vybíháte společně s ním ven z toho kláštera a je tam... Jseš dobrý? Jdem pro ty koně. Jsou tam stáje, kterým přibíháte a brána, která je drží, tak je v tuhle chvíli zavřená. Ve chvíli za ní zalomcujete, tak zjistíte, že je. Nejde odevřít úplně jenom tak. Je dřevěná. On má klíče, doufám. Ano, je dřevěná, on tam není souviditelný klíče. Museli to nějak zpříčit ze zevnitř. Tak když je to brána taková, tak tam bude nějak dřevěnej. Nezřejmě. No jo, ale tak tam musí být škvíra, že tam jsou... Škvíra tam je, ano. Na tohle nemáme čas, vyraž to. Já se snažím, jestli mi necháš. Udám ti prostor, pojď, brachši. No já si zběnu sekeru a zkusím se trefit mezi to, aby přesekl to vlastně to, co tam ta Klára, která tam prostě brání. Tak sekej. Záporně. Zároveň, když ty vyběreš tu sekeru a začínáš sekat, tak si všimneš, že tam prosvítá lehce světlo. Všiml jsem si toho, než jsem sekl, nebo ne? Ve chvíli začínáš sekat, ale můžeš zastavit, jestli chceš. Nechci. Tak sekej. Tak jsem sekl. Kolik? 17. Co? Ty jsi to počítal? Dobrý. Každopádně, chce to 2-3 rány. Cože? Chce to 2-3 rány. Ale tak. ale trefuje se dobře, no. Ono tam ta špína není moc velká, takže to chce opravdu mistrný sek. Lepší? Děkuju. Každopádně to nakonec přesekneš, ta brána se otvírat směrem k tobě. Ne? A když jak se odevře, tak uvnitř stojí člověk. Ruce drží pochodeň a ve chvíli, kdy odevřeš to bráno, taky takhle hodí do slámy. A pak se rozebíhá proti tobě. Rozebíhá se proti mě? OK. A rozebíhá se, má v ruce něco, nebo ne, se neví? Jenom měl tu pochodeň, co hodil do té slámy. Jako úplně běží, jako že... Jo, běží jako blázen. Dobře, tak jak mě běží, tak já se jenom, jak bude u mě, jak mi bude chtít chytnout, nebo já něco chce zkusit, tak jsme jenom kdyby ohnu. A jak by na mě skočit, tak já ho zkusím přehodit přes sebe jako ven. Jasně, hele, je to asi 16-letý kluk, takže s tím nemáš takový problém. Jo, vypadá, že je docela neduživý, že možná šikanolově mládí prostě, tak teďka se jako rozeběh ten velký život, že ho si chtěl prostě užít se zastřenýma očima teda.
vidíš prostě v každém tom kroku, který dělá, tak vidíš to utrpení, který prostě prožíval celý život a nakonec teda skloníš a nabereš ho a odhodíš za sebe a prostě se proletí tam. A jak to jako dopadne, tak já chci si zastavit nohy nějak. Jestli zvládně, to chceš udělat? Já chci to udělat tak, že tu slámu, která hoří, tak zkusím se zhrabat na jedno místo, ať to nehoří dál, víš, jakože odhrabu tu slámu od toho, aby to hořelo na jedno místě. Já využiju té samé chvíle, kdy on, i když se tam pere s tím něco, a běžím jakoby vytáhnout koně ven, prostě běhám a snažím se to otevřít a vytahovat. Máš nějaký ovládání, vlastně neexistuje něco ovládání zvířat? Ovládání zvířat nemám. Tak, přežití v přírodě házej, co ty? Houknu na toho mladíka, nebo jako na toho našeho akolitu a řeknu, máte tady nějaký sud s vodou, nebo něco takovýho? To by zařilo dávno už, to slávám. No vevnitř asi jo, je tam voda no. Kde jak sakra? Pojď, tak ho prostě drapnu, dělej, ukaž mi to. 12. Přibíjáš, začínáš tady ty koníček, burkaš, tam hrabe ten slámu, dělá si tam tu hráz, nicméně zdá si, že jako to není úplně ideální a máš pocit, že to jako nepomůže. Mm-hmm. Na druhou stranu on vypadá, že do toho dává srdíčko, takže ho necháváš. Ty teda táš ven ty koně. A debile, vole. Je tam asi 6. No. Prostě 3. Já vytáhnu ven toho prvního. Jasně, máš ho venku. A dám ho Bruňovi, který tam teďka někde hledá vodu, že jo? Mm-hmm. Podrž ho, ať ti neuteče. Já jsem to chtěl hasit teďka! Drž koně! Běžím pro dalšího koně. Jasně. Snažím se vytáhat ven. Co si mě nevšímají, já si furt hraju. No, čím větší bude oheň, tím to bude horší s těma koněma. Pojďte mi někdo fakt pomoct. Tak já vytáhnu ven. Já nevím, co dělat, já zahasím oheň. Jo, děláš to dobře. Tak já vytáhnu dalšího koně. Tak si hoď znova, jestli si nevzpříčí. Ne. Já mám 10. Já mám 11. Plus 1. Máš 10 na inteligenci plus 11. Ne. Já mám 10, já nemám inteligenci. A pořád si snažíš jak uhasit ten oheň. No tak teď už. já nevím. Zaházel. Tak ty řekl, že si hoď znova. No, ne, takže zase na to hašení. Tak já nevím, co mám hodit. On říkal mě, jak si hodím znova. On řekl koně. Ne. Mě řekl, že jsi řekl. A to je hezky. Každopádně s tou jedenáctkou teď ti dojde, že to prostě nemáš šanci jako zvládnout. To znamená, super. To kryt, který tě z toho dostal. Beru další koně. Jasně, a přicházíš k tomu koním. Ty v tu chvíli už taháš druhýho ven, ty jsi hodil taky docela dost. 11. Jo, to znamená, to taky povede. Nakonec společně s Borgašem, který mu už došlo, co má dělat, tak dokáže dostat ven. Všechny jste dostali ven. Nikdo tam neuhoří, nastáje postupně lechytá a za chvilku už je tam už do světla. Ty koně se jsou splašní, že tam jakoby pofrkávají, snaží se vám vzpříčit, ale držíte s ním pevně. Taky drží koně. Ten pomáhá držet, no. Ten, co jsem přehodil při zámku. Jo, ten hoří. Ne, ten přepadl přes tebe jako. No, ten přes tebe přepad. A bezvědomí nebo mrtvej, těžko říct. Hele, není tam teď. No, jedno. Kde ten, sakra, tady byl ten kluk? Krucinál. Je to, no. No nic, jedem se. Jedem, musíme dohnat. Ty nemíš jezdit, že? Mají na sobě sedla. To ne, koně. Co? Nemají. Budu potřebovat rychlo kurz. To tě bude bolet. Nevadí, mám koule z ocele. To je nikdy nic. To je easter egg. Tak pánové. Pojde se mnou. A nebo. Dobrá, takže jo, vezmu si toho největšího koně, co tam je. Ale ne, aby byl zlý, nějakého hodna. Ne, jako lito. Ano. Pěš radši do nejbližšího kláštera, nevím, možná hlavní město já nebo někam. Já chci s váma. Já potřebuji pomoc svému mistrovi. My tě nechcem, sedej na koně a dojď do většího města. Bojovat. Řekni všem, co se tady děje. Řekni všem, že Zámostí potřebuje pomoc. Řekni, že zhouba přišla přes most. To bys měl udělat. A to taky uděláš. Ale sem se mi dívej. Zámostí potřebuje pomoc. Já potřebuji zachránit svého mistra. Od toho jsem tady já. Ty musíš předat zprávu. Potřebujeme tě, je to důležité. Musíme volat o pomoc. Ten most nesmí padnout. Oni zaútočí znovu a zemře spousta lidí. Dobrá, tak co mám jiného dělat, že jo? A teda se dá na koně a rozjíždí se na druhou stranu. Jedem. Tak my jedeme nejrychlejší cestou zpátky k Zámostí. Jasně. Tady se zeptám na několik věcí. Jak jste na tom sízdou na koni? Jo. Nemám. Já mám na jedničce jízdu na koni. Já na dvojce. Tak já rozbrojím tím pánem, díky. Tak je zbrojím. Dobrá. Ale první věc, co bych udělal určitě, je chci nějaký jako provaz, ze kterého udělám nějakou jako improvizovanou jako úzdu. Aspoň třeba kolem krku, jako na nějaký úplně takový základní věci. A já jsem našel uzdečku tam dole, jak jsme vytahovali ty koně, tak si vezmu uzdečku. Dobře, tak si hoďte na jízdu na zvířeti. Já teda neřídím, já se jenom vezmu. Já se to se povedu. Já mám se dobře. Dobře, počkej, to je obratnost. Takže obratnost? Obratnost, no.
Já mám 9. 6. Máš zkušenosti překážení kluka. Už jsem to dělal někdy. 9. 9. No, ale zabere to chvíli. Není to pro vás úplně pohodlný, už je to přece jenom trošku dlouho. A na druhé straně ty máš za sebou ještě někoho, nemáte sedla. Bude to spíš ku škodě než ku prospěchu, ale asi vás to zrychlí minimálně. Čeho jste si všimli, ale ještě než odjíždíte vlastně těsně předtím, tak máte pocit, že v těch stájích byly místa i pro vozy. A těch koní tam asi bývalo taky víc. To znamená, jestli pro vás, před váma někdo ujíždí, tak je dost možný, že bude na cestách, to znamená, i to asi zvolíte. Tak, několik důležitých otázek na cestu k městu. Jak rychle? Co nejrychle? To je hezký, ale pokud pojedete plným tryskem, tak tam v životě nedojedete. Co nejrychle, já bych nosil udržení nahoře. Dobrá, kolik chcete obětovat svých sil, pokud to takhle vezmu? Pokud ti dám několik možností a řeknu ti, že buď pojedeš hodně rychle, ale jdeš tam vyčerpaný, a tím vyčerpaný myslím třeba, že si dáš postih minus 6 ke všem hodům, který budeš dělat. Mm-hmm. A až k nule, řekněme. Tak jak moc rychle jedete? Minus 2. Tak asi všichni nádeš. Tam my můžeme jít jako celkově rychlosti asi toho nejpomalejšího, protože jestli máme jít tak, všichni já se stejně. Tam kolik chcete obětovat ke svým hodům? Minus 2. Na celou ohledně rychlosti. Dobrá. Tím z vás zvolíte rychlej cval, co tomu říká? Cval je to nejrychlejší. Cval. Nicméně ve tmě je to složitější, to znamená ta jízda jako taková není úplně nejrychlejší, bohužel. A vyrážíte k městu. Vyrážíte, tedy říkám, předpokládám, zhruba středně rychle, jo. Není to úplně trysk, není to úplně, no, abyste tam dorazili zdrchaný, ale je to dost na to. Cesta vám sem zabrala třeba 6 hodin, myslím, že jsme říkali 7, že jo. Zpátky je to za nějaký 2, to možný. Zhruba 2 hoďky, ve tmě, s koněma po cestě. Škodíte, v pohodě. Jo, tak řekněme 2,5 třeba. A vlastně jedete tak rychle, jak jen dokážete. Dostáváte se do blízkosti města a už tu chvíli si všímáte, že když na to mají návrš nad tím městem, protože ono je přece přístavní, takže tam je to z vrchu. Víte, že uvnitř se zjevně bojuje. Je tam několik ohňů a všímáte si i zavřený brány, která u který stojí pár vojáků a s někým se tam řežou. Protože je někdo přepadl zvenku. A právě se jakoby propíš dovnitř. Počtu. Je to ale pořád docela daleko, těch nepřátel je tam třeba 10, ale vypadá to, že i z druhé strany brány někdo na ty gardisty doráží a něco tam i přesouvá. Vidí tam provazy, jak někdo leze nahoru a snaží se prostě dostat přes tu hradbu. Vy jste od toho pořád ještě docela daleko, díky té rychlosti, kterou jste zvolili, to ale aspoň vidíte. Ale máte pocit, že je to dost daleko na to, abyste dokázali k té potyčce zasáhnout. Možná kdybyste jeli rychlejš, zvládli byste to, ale zase byste byli vyčerpaný, takže kdo ví. Každopádně teď vidíte tuhle tu scénárii. A tím to asi půjdeme. No to jako, když vezmete balónek a vypustíte z něj vodu, jo? Prostě jak kdybyste byli uvnitř toho balónku, tam ta voda. Nic jako balónky neexistuje tady. To jsem si myslel, že debilní metafora. Prostě nějaký jako měch plný vody nebo měch plný jídel. Jo, to je dobrý. Jako když hodíte semínko. Stávej semínko. Jo. Jako když vypustíte pneumatiku u auta. Jako když jste v horkozušným baloně. Okay. Bylo to jako když jste vzal to, co je? Jako když pustíte atmosféru do vesmírné lodi. Dobrý. Tvej dobrý. Bude muset trénovat tohle. Dobře, co to kurva děláte? Bylo... Že to říkáme tobě. Že to říká mě? Jo. Ty jsi na to ptal? Asi teda. Jsem kvalitní a herec. Jsem kvalitní a herec. To asi chvilku nepůjde. Tak dejte chvilku. Už mluví do něj Jamie Lee, a pak to... Jsi za někdo štípáka? Štípáka na kolí! A já už jsem viděl, jak jsi říkal s tím balónkem, jak jsi začal střelit, říkal, že jsi jaký balónek, vole. Tak jsi stará sem měl.
Netočíš, nebo točíš? Točím. Kurva, to všechno půjde do bloopers tam. Musíš se na mě teďka podívat, musím si to vyjasnit. Musíme si to vyjasnit. Nějaký jazyk bychom se na sebe podívali, jak to to? Ok, můžem. No to jako když jste, v té... Co je, ty vole? Já že jsme si to už vyjasnili. Tak ty si zase... Já takhle mluvím, ale teď. Aj. Ty vole. Pojď. To se mi nikdy nestalo. Jsem to taky vždycky říkám holkám. Jsem byl horší jerec předtím. Proč to děláš? Ty vole. Jo, to dáme, já to věřím tomu. Co štípnu do koulí, vole. Ono to je fakt dobré. Ne, není to dobré. Vlastně ono to hrozně bolí, jako. To by jo, pojď, zvládám. Už se tebe dívá? Jsi jo, jo.